Tak, vážené dámy a vážení pánové, dobrý podvečer vám přeji a dneska dostanete ode mě příspěvek. Já jsem, jak vidíte, dal titul, který neodpovídá dnešnímu datu, a to není chyba, ale to je úmysl. Jo? A já jsem naposledy měl přednášku na téma Dva hrady, dva přístupy, dvě provokace a ptám se vás, kdo jste tady, zdali jste někteří absolvovali tuhle mou přednášku v roce 2017. Šlo o státní hrad a zámek Český Krumlov a státní hrad Lipnice nad Sázovou a bylo to pojetí prezentace sbírkových předmětů, které se přizpůsobilo stavební schránce, ne jak to bývá v praxi, a za druhý naopak, že se jednalo o korektivní úpravu památky poničené kombinovaným zásahem jakési výtvarné transformace. Tak samozřejmě to bylo s nadsázkou a teď se vás zeptám na schvál, jestli někdo jste na té přednášce byli. No ne, to jsem ale potěšený. Dobře, tak jo, děkuju. Ono to uteklo rychle. Tak dneska budou také dva hrady, také dva přístupy, bez provokací, tentokrát je vážná věc, ale s otazníky. A já bych chtěl poděkovat tímto panu architektu Peštovi, který minule vás velmi zevrubně seznámil s historií jednoho těch hradů, který budeme dneska probírat. Skvělá přednáška, a takže vy teďka víte o tom druhém hradu víc než já. Tak, já se, protože půjde o památkový přístup a půjde tedy o architekturu a vůbec jak zacházet s památkami, jako je metodický problém, tak nebudu vůbec hovořit o stavebním vývoji, o etapách, o vlastnicích, o přestavbách. Bude to všechno jenom k tomu tématu těch úprav. Tak
To, co jsou ty dva hrady, vy to víte, protože jste se seznámili s těmi hrady už na plakátu. A bude to o hradu Uhrovci na Slovensku a o hradu Helštínu na Moravě. A taková ta otázka, a to se já vás nakonec asi zeptám na tom, jestli teda ten Uhrovec je opravdu konzervativní přístup a jestli ten Helštín, jestli je to opravdu nějaký progresivní přístup a jestli to není třeba na obráceně a jak to tedy s tím přístupem k těm památkám, zejména k těmto dvou památkám je. Tak, především bych chtěl říct jedna věc, že téma přístupu k hradním zříceninám nebo vůbec k torzální architektuře samozřejmě téma mimořádně náročné a památková péče se jim zabývá v podstatě od té doby, co existuje. Já jsem tady dal tyto výpisy, jenom takové jako stručné připomenutí, kdo se zabýval z významných odborníků nebo z odborníků teda tématem konzervace zřícenin. A samozřejmě to číst nebudu a ještě dodám, že to téma, jak metodicky přistupovat k tomuto typu památek, tak bylo za ta léta, za 50 let, předmětem desítek odborných seminářů, konferencí a vedou se o tom jako velké rozpravy. Jo? Čili jak přistoupit k hradu, to není otázka, jak si kdo smyslí, jako nemělo by to být, ale vždycky, protože se jedná o segment kulturního dědictví, tak by mělo jít o velmi sofistikovaný a zodpovědný přístup. Tak, připomenu jednoho z takových, bych řekl, guru, co se týče památkové architektury, a to je pan profesor architekt Sokol, jehož určitě jméno známe, byl to nejenom skvělý památkář, ale hlavně velmi významný a geniální architekt, mimo jiné vy určitě znáte jeho Zlatou bránu na katedrále svatého Víta, skvělé dílo, nebo jeho další práce. Vyšel tak jeho paměti, které jsou nesmírně zajímavé a kde i tyto otázky kolem architektury a kulturního dědictví jsou představovány. Tak toto jsou slova pana profesora Sokola, který je jedním z autorů metodiky péče o torzální architekturu, která, teď nevím přesně v kolikátém roce, to si vlastně můžu zjistit, když na to ťuknu zpátky, tak to je 1962 a jak vidíte, tak tato metodika byla jaksi doplňována, ne negována, ale doplňována jednak panem docentem Štulcem, který je zde přítomen, a kterého vítám, a potom Tomášem Durdíkem. Čili to byla taková, bych řekl, silná sestava k lidí, odborníků, památkářů, kteří se tím tématem zabývali a měli plné právo jako vyslovit určité jakoby zásady. Tak to je zapotřebí si ujasnit. Tady bych chtěl z toho výjdu, nebudu dlouze hovořit o metodice, ale dva nejdůležitější základní požadavky na opravy zřícenin, že by se vlastně při té opravě měl uchovat obraz nedotčenosti, možná taky spíš nesoučasnosti té památky, protože nedotčenost samozřejmě, když ji máme opravovat, jedná se objekt, který je atakován povětrností a tak dále, dožívají stavební materiály, čili nemůžeme vyvarovat jakýchsi zásahů, byť jsou myšleny dobře a jsou to především konzervace, takže radši budeme říkat nesoučasnosti. A za druhé jedná se o uchování její dokumentární hodnoty. Jo. Čili zřícenina, přestože to je torzo architektury, stavební památky, tak se jedná o neuvěřitelně významný a bohatý
historický pramen. Jo, tam nám dává mnoho odpovědí. Čili měli bychom uchovávat tu dokumentární hodnotu. Tak, v obě. Tak a teďka to téma, protože nechci se moc zabývat těmi metodickými otázkami, tak jenom připomenu, že to jsou v té metodice řešeny, jestli spárovat nebo ne, jak řešit dozdívky a rekonstrukce a do jaké míry a kdy. A závažné téma je úprava zdiva v lomu, tam, kde to utržení konstrukce, co s korunou zdiva, jak s klembami a tak dále. A kromě jiného je tam to téma zastřešení. Jo, jestli máme chránit zříceninu nebo její část nějakou střechou, nebo jak trošku odolávat těm vlivům povětrnosti. Tak toto jsou ta témata a ty jsou zase podrobně, bych řekl, v těch metodikách a v příspěvcích našich odborníků upraveny a řešeny. A pro vaši informaci vlastně jsou rozvedeny s velmi bohatou fotografickou dokumentací v té mé knižce Paměť kamenů, která vyšla díky fakultě architektury před 2 lety. Tak a já naskočím do některých těch témat, která považuji za důležité, protože vy, kteří nejste ve obraze nebo nemůžete znát některé věci v detailu, tak byste měli vidět, jaký asi problémy a s jakými výsledky se dají určité okruhy problémů řešit. Tak třeba například, to je ale důležitá věc, úprava spárování. Tak, původní historické spárování se v exteriéru dochovalo velmi vzácně. To dochovalo se samozřejmě někde i omítky. Všechny situace je třeba úzkostlivě chránit jako nesmírně cenný dokument. Originální úprava nesmí ustoupit sjednocující úpravě kamenného nebo cihelného zdiva. Nezdařilá nápodoba může vyznít mimořádně nevhodně. Jo, tak tohle docela, to je jeden z těch citátů a docela je to jako důležitá věc, jak uvidíte dále. Tady jsem ukázal příklady takových, bych řekl, velmi citlivých úprav historického zdiva. Vidíte, že to je zdivo smíšený někde z velkých pískovcových bloků. Skáka ta hornina je tam jako velmi různorodá, ale ve všech těchto případech bylo při opravě, při konzervační úpravě velmi dbáno o to, aby nedošlo k viditelné proměně vzhledu. Jo? To je to, co jsme si říkali, že by náš zásah měl být, pokud možno, i když radikální, musí být, tak aby byl co nejméně viditelný. Tak tohle jsou ty příklady, kdy vlastně ten zásah byl prakticky neviditelný, ale byl rozsáhlý. Tak uvedu například ten střední obrázek dole, to je oprava kamenného zdiva, kde vidíte, že vůbec se neuplatňuje malta, protože v tom původním zdivu jako se neuplatňuje. To znamená, že i při té opravě se muselo jako naprosto dokonale dodržet stejný způsob zdění, stejný materiál a tak dále. Nebo můžeme si říct, ten snímek vpravo nahoře, to je gotické zdivo z hradu, tuším Rabí, kde bylo zapotřebí udělat celou řadu opravných zásahů, včetně dozdívání nějakých kaveren a konzervace zbytků omítek a potmelování různých věcí a tak dále. Ale výsledek musel být, jakoby neměl dojít k nějakým vizuálním proměnám. Takže tam vidíte, že je někde obnažené kamenné zdivo, někde je jakoby omšelá ta omítka, nebo to vypadá, někde jsou dotmeleny některé věci, ale všechno je to udělané s velkou citlivostí, tak aby pozorovatel neviděl, aby ho neboleli oči, česky řečeno. No a tady vidíme teda, když se toto nedodrží, jo, tak tady jsou nešvary. Tohle jsou nešvary z minulých dob, kdy se kompletně zdivo odspárovalo
takzvaně zbavilo se historické spáry malty do hloubky a pak se natvrdo vyspárovalo takovýmhle způsobem. Tak to je vpravo. Vlevo pak vidíme i podobnou důsledky podobné opravy s nevhodnou technologií, kdy potom dochází za prvé k roztrhávání zděva a za druhé k různým výluhům, které jsou velmi neestetické a tu práci kazí. Tak to dělá těch ukázek a těch důvodů a těch věcí je celá řada, ale já jsem to ponechal na těchto hlavních dvou. A tohle je, jak jsem měl ten citát o tom, že by nemělo docházet celkovému přespárování mechanickému zdiva, nebo se tím ztrácí jak ta estetika, tak zejména četné zlomky velmi vypovídacích detailů, protože samozřejmě se jedná o stavby, které prošly nějakým vývojem, či ty fáze tam jsou důležité vidět přiměřeně. Tak tohle je ten příklad z někdy ze 70. minulého století, kdy skáka nastoupila stavařská firma a podle jednoho receptu, to znamená se namíchala malta a zedníci to zkrátka vyspárovali, aniž by se zabývali nějakými detaily. Tak tohle jako není moc dařilá úprava. No a ještě horší je tahle úprava, tam to bylo z Krakovce, tohle je loket, jo? Kdy se provede jakási renovace světlou maltou, o jejíž kvalitě těžko můžeme hovořit, se vlastně celý ten povrch takovým způsobem jako rozetře. Někdy památková péče se odvolává na to, že to je taková úprava, která evokuje povrch historického zdiva s odpadanou omítkou. Jo? Ale samozřejmě to je iluze a výsledek je taková, bych řekl, docela kýčovitá novostavba. Tak. No a nejhorší je samozřejmě tahle úprava. Mimochodem, ty předchozí úpravy byly staršího data. Tohle je z předloňska, z hradu Valečova, jo, kde vidíte, že teda bylo zdivo, historické zdivo hradu, jakoby velmi necitlivě přespárováno, uhlazeny spáry a ještě navíc potřísně od té malty. Takže to asi nikdo by neřekl, když vidí tenhle snímek, že se jedná o památku. Určitě si řekne, tak to si někdo udělal, vyspároval podezdívku u garáže. No a pak samozřejmě se k témhle tématům patří. Nejde jenom o spárování plochy zdiva, ale tam jsou některá velmi obtížná témata, která je zapotřebí řešit s velkou erudicí a i výtvarně. A to jsou například, jak řešit stabilizaci zdiva, kde v lomu, jo, to jsou tyhle ukázky. A na těchto ukázkách vidíte, že se to moc nezdařilo. Jo. Ta levá situace, to spíš vypadá jako jakýsi ježek a ta pravá dokládá jeden nešvar, že když si nevím rady, jak řešit nějaký detail, tak všechno umažu maltou. Jo? Tak to si myslím, že není jako estetická věc. Těžko z tohohle člověk může mít nějaký dobrý pocit. No a stojí za zmínku i důsledky betonářské technologie, kdy se hrady, zejména v minulém režimu, probetonovávali za prvé hloubkovou injektáži a za druhé někdy dokonce, ač to nebylo zapotřebí a bylo to v rozporu s požadavkem se chovat k památce s citem, tak byly nataženy na zdivo ocelové sítě, to vidíte tady, a byla provedena torkretová úprava, to znamená stříkačkou se na historické zdivo nastříká beton. Jak to vypadá, je, že zmařena ta estetika toho, té památky. Tohle shodou okolností je z Veveří, ale dochází vlastně postupem a někdy velmi brzo k naprosté destrukci toho zdiva, protože zdivo tím cementem je uzavřeno, nemůže dýchat, z vlhkost a mráz dělá své a tohle vidíte, jak to vypadá po nějakých 10 asi letech po provedení úpravy. Já to sem dávám úmyslně, protože to není technologie, která by byla jako a priori odsouzená. Zase se nám objevuje v některých technických skriptech a dokonce i v některých realizacích. Nedávno jsem viděl
jako realizace od uznávaného architekta, který torzo stodoly venkovský upravil tím způsobem, tímhle tím způsobem, tak to si myslím, že už bychom měli asi opustit tyto metody. Tady jenom na ukázku jsem předvedl, že když se chce, tak to jde. Tohle je z Bečova oprava parkánové zdi, jejíž podstatná část z tohoto snímku se zřítila a musela se vlastně znovu vyzdit. Takže jistě, že poznáte, která část je nová, jistě, že je k rozeznání, která část je původní, jistě, že, ale nebolí vás to, netrápí to vaše oči a o to asi by mělo jít. Tak a teď jsme u toho tématu, to jsem trošku jako to roztáhnul, a teď jsme u toho zastřešení těchto rozálních areálů. Důležitá jedna věc toho, že se zastřešují některé hrady, nebo že se jejich části opatřují teda s střechami, tak to samozřejmě nemusí být jenom z důvodu té primární funkce ochrany. Jo? To může být, tam může být nějaký jiný motiv. Může to být i dokonce nějaký jiný motiv příliš hodný, ale my bychom se měli především vlastně zabývat tím, že zastřešujeme-li torzální areál, že to musí mít jakoby jasný zdůvodnění, musí to respektovat metodiku a musí jít o tu primární funkce toho zastřešení, to znamená ochranu té památky. Tak, určitě, a já to vemu takovým ze začátku spěchem, a určitě mi můžete vytknout, že to je příliš povrchní, ale nedá se nic dělat, do hloubky nemůžu s ohledem času. Tak Irsko, tak typický hrad, který vůbec nemá žádnou střechu dochovanou, má rozeklenou siluetu, je to rozsáhlý areál, no a co s tím, lze takovýhle hrad zastřešovat? No, asi těžko. Když bychom vnikli do nitra, tak zjistíme, že tam jsou objekty, které ale jsou provozu schopné, funkční, například, že je v baště jako zaklíněná pokladna a prodej nějakých lístků a tak dále. A dál ještě další je využité nějaký torzo, ale je to řešeno jako citlivě, takže není budována střecha, ale je tam třeba udělány za tou zdí, za její atikou, jakási pultová nenápadná střecha. Samozřejmě, že by to mělo být kultivované řešení na architektonické úrovni. Tak to je tenhle typ. No, tak tohle asi znáte všichni, hrad Rábí, který patří mezi naše nejkrásnější hrady a vidíme tam, že teda nemá střechy ten hrad. To, co je tam půvabné a nádherné, to je ten kostel přimknutý, hradní kostel přimknutý teda přímo k té struktuře. A kdybychom tu fotografii pořídili před 100 lety, tak by navíc ještě tam na podnoži byly krásné staré chalupy a domy a celé by to jakoby mělo mimořádnou atmosféru. To už dneska není, proto jsem tu fotku dal takovou suženou, protože samozřejmě tam už dochází k nějakým přestavbám těch domů, k bourání a ne všechny ty přestavby jsou pěkné, či taková ta jako naprosto neporušená autenticita tam není. Tak řekli byste, že tady žádné střechy nejsou. No není to pravda, tam zkrátka jak je vlevo ta kulatá bašta a celá ta stavba doprava jdoucí, tak tam je řešena ochrana kleneb, sklepení pod tím nebo přízemních místností a je tam vlastně terasa. Tak to je takový další způsob, kdy se provede ochrana tím, že se provede vlastně skrytým způsobem zastřešení, v tomto případě pochozí. Když se podíváte dobře, tak nahoře na té baště, i do té bašty se může, do té věže, tak tam jsou vidět v tom ozubu, tam je vidět chrlič a tadyhle, když se podíváme nad střechou toho kostela, tak tam také vidíte chrlič, jo, kameny. Čili to jsou ty technické prvky, kdy se ta dešťová voda odvádí chrličema a vytejká z hradu. No,
Tak pak jsou samozřejmě hrady a těch je velká spousta, zejména se to týká rozsáhlých hradních areálů, kde částečně je to torzo, ten areál, částečně je to torzální stavba a částečně jsou tam některé objekty zastřešené, zejména třeba ty menší nebo ne přímo paláce. Tak tohle je Lubovňa, kterou určitě znáte a tam vidíte, je to nějaký asi začátek 19. století bych to typunul, a olejomalba a vidíte, že je tam utilitární zastřešení věže, to asi nebude původní ukončení středověké věže, a pak tam ale vidíme minimálně dva nebo tři objekty, které jsou zastřešeny, jo, ty drobnější. Takže ta symbioza té jako rozpadající se struktury s tou zastřešenou strukturou, ta existuje a najdeme si ji i jinde. Tohle z té Lubovni, kde vidíte teda velký renesanční palác a pod ním je vlastně hradní muzeum, nedávno opravené, hodně svítivě, no. Ale to je objekt, který tam jako je a byl i na tom obrazu. Vidíte tam i kus brány se zastřešením a tady v nedávné době, já teda nevím kdy, u toho velkého renesančního paláce provedli zastřešení, skryté zastřešení. Jo, vidíte, že za atikou jsou vlastně moderní střechy, tak aby nevyčinívaly a tak, aby nenarušili celkový pohled. Tak to je určitě jako bohulibá věc, nebo to se musí asi ctít, že se na takovýhle palác nevracela původní střecha. Ono je asi otázka, to se týká vždycky, abychom věděli, co tam bylo za střechu, jak vypadala ta střecha a jestli je reálné ji tam dát. Tohle je technicky docela utilitární zastřešení, s tím ovšem, že když vejdete dovnitř, tak vlastně tam to je jedna velká haluzna, to je obrovský teda jakoby sálový prostor víceméně a vnímáte ho úplně jinak, než neočekávejte, že jste přišli do renesančního paláce. To tam skáka nefunguje, jo? Nevadí, ale plní to roli ochrany. No. Pak samozřejmě jsou další příklady a to si tohle asi znáte taky, to je Landštejn, jeho český krásný hrad, bohužel hodně zničený betonářskou technologií v době minulé, ale jinak velmi, velmi úctyhodná památka a tady vidíte, že ta podstata toho hradu, ten velký donžon a palác už je forma zříceniny, ale v tom předbraní vidíme, že jsou tam objekty, které jsou zastřešeny a vytváří to docela malebný obraz. Ono to nejen vytváří malebný obraz, když jsou ty střechy historické, byť nejsou středověké, ale ono to má i určitý samozřejmě funkci, protože tam je správa hradu, občas tam bývá někdo, kdo tam bydlí a stará se o to, čili to je taková jakoby docela důležitá věc, aby ten hrad nebyl zcela ponechán na pospas. No a tady pár příkladů. Hrad Točník znáte určitě z úžasný hrad krále Václava IV., kde proběhla ochranné zastřešení toho velkého sálového paláce. Tady vidíme stav před a tady vidíme stav po. A musím říct jednu věc, že to patří mezi takové, bych řekl, pozitivní příklady, protože zaprvé tam byl učiněn bezvadný podrobný průzkum, včetně nálezu původních ještě krovů. Ten se podařilo identifikovat tu jeho konstrukci a najít tam zbytky profilu. To je jedna věc. Za druhý, ten dům, ten palác, jak vidíte, stojí i včetně teda štítových zdí. Tam jsou dokonce i vysazeny konzoly, které naznačují, jak ta konstrukce vypadala. To je tato situace. A ujal se té akce zkušený statik, pan inženýr Vinař, a provedlo se to jako replika gotického krovu. Jo? Takže tohle je taková jakoby parádní akce. No a vidíte, že zůstala ta dispozice nedotčená,
nic se tam jakoby do toho nezasahovalo. A tím, že je chráněn ten objekt, tak jsou chráněny koruny, ale i ten interiér. Jo? Čili tam vlastně vevnitř potom jsou chráněny ty historické omítky, zdivo a tak dále. Tak tohle je pěkná akce. No a podobně je to s Bezdězem. Jestli znáte Bezděz, asi určitě. Tak tohle je fotografie z počátku 20. století, kdy se postupně na těch palácových stavbách raně gotického hradu Přemysla Otakara II. Začaly objevovat střechy. A pozoruhodný je to proto ze několika důvodů. Jedna kvůli typologii Bezdězu, protože ten je budován nebo byl budován formou takových typizovaných, unifikovaných jednotek, kdy se vlastně stavěly paláce, které měly stejný rozměr, stejnou dispozici, stejný výraz. To vidíte dobře, zejména na tom paláci templářským Blébo a na Burgrafství. A Královský palác dostal vlastně tu výsadu, že byly tam ty dispozice, ty unifikované jednotky přisazeny dvě. No. A protože se dochovaly štíty kompletně, tak a hrad samozřejmě chátral, dokonce se tam propadaly některé klemby, tak postupně podle peněz dostával teda takovou velmi jasnou, zřetelnou střechu, tak jak to bývalo dříve. Jo? Tak to je pohled na Bezděz. No a pak jsou taky ještě případy, kdy se volí takový jako neutrální novotvar, to je tady Cézis Lotyšsko, kde v té věži, která je na tom obrázku, je hned pod tím vrcholem úžasná hvězdicová klemba centrální, která je částečně z terakoty a částečně z úžasných kamenných detailů. A tak bylo nutné řešit bezpečnou ochranu a zvolili takovouhle jakoby jednoduchou čepici. Vlastně je to jako novotvar. Jo? No a pak máme další typ úpravy a to je, když se něco jako moc nepodaří. Jo? To znamená, to je tadyhle, když jedeme na Karlovy Vary, Hlad Hammerstein, který torzo je to zřícenina, poměrně dost jakoby už zřícená a tam došlo k tomu, že se vlastně renovovala věž, dostala dokonce i omítky světlé a nad tím se nasadilo podsebí s velmi jakoby problematickými detaily a s špatným sklonem střechy a tak dále. Tak toto jsou tyhle věci. No a samozřejmě, že u těchto věcí by vždycky památková péče měla být. O těch způsobech, jak se dělá konzervace, jak se řeší i nějaké zastřešení, jakou metodu zvolit, tak to je věc velmi závažná, protože se zasahuje do kulturního dědictví a tak by to nemělo být tak, že o tom rozhoduje jednotlivec, anebo že památková péče vlastně jako teď to řeknu ošklivě zabalí kufry a nechá se teda přemluvit nějaké, bych řekl, kreativitě. A tohle k tomu došlo v Lotyšsku. Vidíte, to je hrad Dobele, no příšerně poničenej teda takovouhle jako jakoby modernistickou úpravou a s celou řadou prohřešků, nejenom jako bláznivé zastřešení, které navíc nemá žádnou funkci ochranou pořádnou, ale i nepěkné přespárování nebo vkládání takových podivných novotvarů do toho. A takhle jsou řešeny některé ty úpravy historického zdiva. Takže tady vidíte, jak se řešila izolace koruny toho torzálního objektu, jak jsou tam leda byly naházeny nějaké malty a jak je tam i vzadu vidět zase taková ta úprava zdiva v lomu. Tak to je samozřejmě velká prohra a je to prohra památkové péče a tudíž nás všech, protože u kulturní dědictví jsme se měli starat jakoby ze vší zodpovědností a na nejvyšší kvalitě. Tak a teď jsme u toho Uhrovce. Tak první věc. Tak slíbil jsem, že nebudu mluvit o historii a tak dále, takže založen v polovině 13. století. Ano, a zajímavá jedna věc, že jedním z vlastníků, z majitelů byl i císař Zikmund Lucemburský. Jo. A ten hrad, je to takový ten
jeden z těch krásných slovenských hradů. Slováci, teď to řeknu velmi zjednodušeně, mají na těch svých v těch svých horách a na těch skalách jako famózní hradní obrovské zříceniny, které vlastně přebudovaly i v pohodlná zámecká sídla, takže často mají renesanční paláce. To je případ i hradu Uhrovce. A to souvisí, teď to řeknu velmi zjednodušeně, s tím, že bylo zapotřebí mít opevněná ta sídla vůči tureckým vpádům. Jo. Krásné slovenské hrady. Ano, Uhrovec patří mezi ně. Vidíte vstup na bránu a tam je, pracuje taková, bych řekl, skupina dobrovolníků, jsou to architekti a citliví architekti. Někteří z nich jsou, učí na fakultě architektury v Bratislavě a ti s podporu ministerstva kultury a s celou řadou velmi aktivních a kultivovaných lidí dali dohromady, obnovili a zastřešili budovu hospodářského objektu na nádvoří. Tak tady vidíme jenom tu situaci půdory z toho hradu a vidíme řezy a v červeně vyznačeno, co se teda tam provedlo. Tak a teď vám to ukážu. Tak, to je ten objekt, čili je to renesanční hospodářská budova, přimknutá na tom prvním nádvoří k hradbě a vidíte, že se dochala v torzu. Toho poměrně velkým, jeden štít není vůbec, asi nebyl. A ty boční stěny jsou už jako napůl vykotlené, napůl zřícené, ale proti všem předpokladům vidíte, že ten objekt má vlastně hodně zachované omítky a různé jsou na něm zajímavé stopy. Když se podíváme dovnitř, tak vidíme, a tady je to skvěle vidět, že jsou tam ve velkém rozsahu omítky, ještě původní, a pak vidíme tady ten štít a tak, jak je asi poškozeno to zdivo koruní. A pod tím je vidět zaprvé, kde byly stropní trámy, krovové. Vidíme dokonce, že tam jsou jejich rozteč a že některá ta dřeva tam ještě jako trčí. A vidíme teda další detaily, jako například kapsy po trámech podlahy, stopu, kam vlastně až ta podlaha šla, čili přesné polohy někdy věcí, parapetu a tak dále. Čili to je velmi jako pozoruhodná situace. Tadyhle vidíte zase detaily a zase ve velkém rozsahu se zde zachovaly historické omítky. Tak těch negativních zásahů je tady celá řada, ale všimneme si, že ten objekt má velkou vypovídací hodnotu a tady ještě pohled ze zhora. No a to rozhodnutí, tady ještě vidět znova, a to rozhodnutí po velkém úsilí, které zaslouží opravdu velký obdiv, se podařilo panu architektu Vargovi a Paulínimu a dalším teda s patřičnou podporou památkářů slovenských a vlastně i ministerstva kultury ten dům vlastně dát do původního stavu. Ale to znamená, že se ty věci, kde byla zjevná informace, jak vypadaly, tak se tam doplnily a objekt se zastřešil. Takže vidíte, že i na těch fasádách zůstaly ty věci zachovány tak, jak byly. Tak a teďka, tak zaprvé tam byly jasné zlomky, zbytky teda konstrukce krovu, jeho uložení, profilace, a tak se podařilo z ručně opracovaných borovicových trámů sestavit dokonale tenhle ten krov, s tím, že vidíte, že je spojovaný teda dubovými čepy a zároveň vidíte, že je provedena cihelná dlažba ze starých topinek, která má i jako protipožární tady význam. A zase objekt je tak, jak byl dříve, kryt štípaným šindelem. No a když se podíváme dovnitř, tak tady vidíme, vlastně je to jednoduché, vidíme do těch původních otvorů, trámů,
stropu zasazené teda trámy přesně v těch profilech. Na těm jsou prkené záklopy a prkená podlaha. Jo, takže a dokonale vše, jak má být, s ručním opracováním a bez nějakých vymýšlení nějakých jako inovací. No a tak když si budeme teďka všímat těch věcí, tak podle otisků a zbytků různých detailů v tom hradě, tak se provedly rekonstrukce i těch okenních výplní. Tady v tom dubu se udělaly ty masivní rámy a do toho teda křídla oken. A tohle je situace dole. Jestli vidíte, nebo vidíte určitě dobře, ale chci připomenout, že na tom je jako fascinující to nejen, že jako by to vrátili do toho stavu před a že to opravdu sedí, že to tak bylo, ale oni se nenutili do nějaké renovace těch zdí, omítek a ty jenom čistě konzervovali. Jo. Takže tady samozřejmě, když se koukneme, tak museli dozdít kolem těch kapes, museli někde doplnit omítky, protože byly opadané, že jo? Ale oni vlastně to ponechali v tom torzálním stavu tak, jak to je. A ty doplňky, které se dělaly, jsou udělané vlastně velmi citlivě, zřejmě i s tím, že se hlídal odstín malty a že vlastně je to svým způsobem restaurátorská práce. To platí i pro tuhle situaci, všimněte si, že jakou důležitou roli hraje to, že se vlastně ty nepřebílily ty místnosti, že se z toho jako neudělal novostavba. Jsou tam zbytky i nápisů, můžete si i vlastně ochutnat přímo i tu rukodělnou práci při kletování těch omítek. Tak, ten objekt bude sloužit vlastně jako zázemí pro hrad. Počítá se s tím, že tam při vstupu bude možnost nějakých malých konferencí, že se tam byla nějaká prodejna a další věci. A vidíte, že jsou to raz, dva, tři úrovně. No a teď, když se koukneme blíž na tu fasádu, tak nejenom, že srovnáváním vidíme, že vlastně tam nic se špatně neudělalo, že vlastně zůstalo, když si odmyslíme tu střechu a ty výplně, takže to zůstalo v naprosto autentickém stavu. Ale já jsem ji zvětšil tu fotografii, abyste viděli, co všechno, a to bylo velký úsilí, se tam muselo zvládnout. Tak určitě konzervace omítek vápenou vodou opakovano po mnoha cykles. Jo? Pak vidíte, a to je docela to, kdo není vidět, ale vidíte tam, že ty omítkové kry, protože tam není souvislá omítka, že jsou stabilizovány i něktáží a podtvelením. To jsou takové ty jemně světlejší okraje těch omítek. Jo. Pak vidíme, jak citlivě bylo řešeny ty dozdívky, když si vezmeme ty nad těmi ostěními pod střechou, to všechno bylo vlastně původně napůl zřícené a přesto při té rekonstrukci celá tahle část, která je nová, byla velmi citlivě výtvarně zapojena do toho. Čili jakoby krásná akce a musím říct, že si zaslouží teda velký obdiv a velké poděkování, protože se v podstatě stala jakýmsi důležitým vzorem pro to, jak zacházet s hradními zříceninami a jak řešit teda zastřešení. Tak a teď jsme u hradu Helvštína. Tak vy jste, pan architekt Pešta vás dokonale provedl celou tou strukturou s tím, že určitě, nebo ne určitě, ale uváděl, že tento hrad prošel jakousi rekonstrukční aktivitou nebo zajišťovací aktivitou v 70. tuším letech, a to v době působení SURPMO a s velkou, velmi intenzivní účastí pana doktora Gardavského, který vystupoval jednak jako průzkumník a zpracovatel stavebně historického průzkumu a za druhé jako v podstatě architekt, jako člověk, který určoval svou velkým entuziasmem, jako určoval ty aktivity, které se tam prováděly. No. Já bych chtěl říct jednu věc, že se
a pod vlivem teda i toho, co se na tom hradě, děje dál, tak že bychom neměli být tak jednoznačně, bych řekl, skeptičtí, nebo jednoznačně bychom pana architekta Gardavského odmítnout neměli. Ta věc má několik stránek. Za prvé, že se používal zajištění historického zdivo betonářskými technologiemi. To znamená, že se hloubkově injektovalo zdivo, spárovalo se cementem a to samozřejmě je nešvar a může to mít nějaké výhledové důsledky, nepěkné, ale to určitě není dobře. Ale zas na druhé straně ty jeho některé bych řekl tvůrčí aktivity, to znamená obnovování nějakých těch věží, a to si můžeme ukázat tady, tak byť jsou kritizovány, že jsou nevěrohodné, že jsou věže převýšené, že nebylo dost podkladů a tak dále, a to je pravda, tak si ale klademe otázku, jestli ale tomu hradu nezůstala v této podobě více zachována atmosféra hradu. Jo? Tak, tady na tom snímku vidíme vstup do hradu věže a vy vidíte vlastně, jak ty věže jsou, co je na nich nového. Tam je to docela zřetelně vidět, to rozdíl toho zdiva. Tak a teďka přijdem k druhé části a to je teda poslední aktivita a to je zastřešení renesančního paláce, tak se jedná také renesanční stavbu a tady vidíme ze zhora pohled na celý ten objekt, tak jak byl i prezentovaný veřejnosti. No, já tady hned musím vznést jednu otázku a to je, jestliže nám jde o ochranu památky, jde nám o to, aby do ní nezatékalo, aby byly interiéry chráněny, aby byla ta materie teda jakoby prodloužena její životnost ochranou, tak a to byly podmínky památkové péče. Věřím tomu, že to byly vstupní podmínky památkové péče. Tak jako nerozumím tomu, proč polovina dispozice hradu tu střechu nedostala. Jo, všimněte si, kolik těch jakoby částí dispozice nemá žádnou střechu. Tak, to k tomu se ještě vrátíme. Tak, v první řadě tohle je záběr z doby, kdy se začaly provádět ty rekonstrukce a tady vidíte ještě poměrně v autentické podobě to zdivo průčelí dvorní paláce. Samozřejmě, že už ne autentické, protože pan architekt Gardavský i tady do toho zasah úpravami, ale myslím tím autentické ještě před tím celkovým přespárováním, které bylo provedeno v dnešní době. Tak, zároveň vidíme už, tak a teď se podíváme na detaily zastavby. Tak tohle je snímek z provádění úpravy koruny. Mám k tomu říkat nějaké věci, nebo není zapotřebí? Toto jsou vkládané do toho konstrukce. Čili to pojetí bylo zvolené takové, že se zvolí zastřešení skryté za atikou. A tak to je jedna věc. A druhá věc je, že se vevnitř udělá jakási moderní soudoba, modernistická, jak bylo řečeno, i velmi progresivní úprava, která umožní návštěvníkům si udělat dobrý přehled o tom, jak ta dispozice fungovala a zároveň i procházkou po takových galeriích se dostane i do toho druhého patra. A tak tohle jsou záběry z realizace. Tady vidíte, jak se montovaly ocelové konstrukce těch pochozích chodníků nahoře. Tak, tady vidíme zase další detail, ze kterého si můžeme udělat jakoby názor, co se tam vlastně všechno dělo. Ocelová konstrukce a její založení. Na snímku vpravo potom vidíme za prvé osazenou ocelovou konstrukci a nad tím provedené úpravy
Zdiva, kdy se vlastně zdivo úplně omítlo. No, to vidíte, že se tam provedly nové omítky. No a tohle je záběr zase na korunu, která je udělaná tak, ono to je složitý, já se nebudu pouštět do detailů, co se tam udělalo, protože za Gardavského tam byl nějaký betonový věnec a on byl při této akci, a to nejsem teďka přesně ve obraze, to by nám řekl autor, byl od Šramová s Biječkou a byl tam provedený nový železobetonový věnec, zřejmě kvůli stabilizaci toho zdiva při vkládání toho skrytého teda zasklení. No. Tak a tady vidíme celkové přespárování všeho zdiva. Absolutně všeho podle jednoho receptu, tak jak jsem vám to ukazoval na těch předchozích nepříliš zdařených případech. A tak, jak bylo uděláno i vevnitř. Zároveň už vidíme, protože to je v době, kdy už to zastřešení tam bylo, že ta konstrukce tím, že je za atikou nebo za zdivem, tak není chráněná proti povětrnosti. Takže vidíte, že horní část zdiva je promáčená a to promáčení už má takový jakoby rozšiřující se rozsah. No a tady vidíme ten jako efekt, který byl, o který šlo architektům, a to je ten hlavní prostor, kde vidíte, že to má skleněnou průhlednou střechu. Vidíte tam ocelovou kortenu, teda galerii, která má skleněné zábradlí, a vidíte tam vybetonované ty v přízemí ty pochozí plochy s štěrkovou úpravou podél zdí. A do toho ještě nerezové trubky odvodnění a světla, která nasvěcují ten prostor a tak dále. Jo? Čili tohle je ten výsledný efekt. Tady si všimneme zase pohled nahoru na jednu z těch konstrukcí pochozích a všimneme si ale také jakoby nepěkné úpravy přespárování zdiva trošku bez toho hrůza. Samozřejmě, že byla ten prostor byl jako doplněn jakousi instalací, která se snaží jako připomenout význam toho objektu, ale je otázka, jestli méně by nebylo více, a navíc i ty novotvary, které jsou tam vloženy, které museli stát velké peníze, tak vlastně to popírají, tu atmosféru. Tady si všimneme i potom takových věcí, že u těch segmentů dispozice, které nebyly chráněny, tak samozřejmě dochází k tomu, že to zdivo je provlhlé, omítky jsou provlhlé, zdivo provlhlé, a vidíte, že je nasněženo i do té dispozice. Tak takhle vypadají potom ty jednotlivé detaily to při normální zimním počasí. Tak je teda otázka, tady znova připomínám, že z nepochopitelných důvodů teda nebylo provedeno ochranné zastřešení celého půdorysu, a to má samozřejmě důsledky, nejen že sněží i do těch a prší do těch prostorů, které jsou interiérem, kde teda to má to zasklené zastropení, ale ten sníh a vody jsou naváté i do prostoru, kde by neměly být. Tak to je vidět tady i z těchto prostorů, z toho schodiště. Tak a vy se k tomu budete moci samozřejmě za chvilku vyjádřit, ale já jsem to vzal velmi stručně a nechtěl jsem... Myslím si, že asi všichni máte oči a můžete si ty věci udělat názor na to, ale přesto bych chtěl teď říct jednu věc, že hodnocení každé památky obnovy by mělo podle několika kritérií. To není otázka toho, že si přijedu do toho areálu a jsem nadšenej skvělejma detaila, má kortenových schodišť a tím, že můžu procházet po galerii,
která má skleněné zábradlí, tak jako v obchodním domě na náměstí Republiky, pardon. To hodnocení by mělo být podle těchto kritérií. Za prvé kvalita ošetření autentické materie, uchování dokumentární hodnoty a zachování té emotivní působivosti torzálního díla. Teďka myslím v krajině, ale vlastně se to týká i v tom interiéru. Za druhé kvalita a přiměřenost přidané hodnoty. Mělo by to být kvalitní, aby to plnilo svůj účel a mělo by to být přiměřené, aby to právě nepopíralo tu atmosféru a přinášelo to ten důraz na tu, na tu historii a autenticitu toho díla. No a za třetí, měla by se sledovat perspektiva dlouhodobého soužití toho autentického a nově vkládaného. To se jedná o údržbu, morální a fyzická životnost těch vkládaných prvků, protože samozřejmě to u té zříceniny předpokládáme, že bude zachována pro budoucí generace, že jednotlivými konzervačními zásahy se bude prodlužovat ta životnost, ale to by mělo platit i pro ty nově vkládané konstrukce. No a tu soudobou intervenci bychom měli hodnotit podle funkce účelu. Plní v těchto dvou příkladech to zastřešení svou roli? Je to opravdu v pořádku? Je to správné pojetí? No a měli bychom posoudit i důsledky pro památku z těch hlediska širších souvislostí. No, tak já jsem teďka tady dal nějaké takhle údaje. Tady máte hrad Uhrovec, Helštín, autoři a hrad Uhrovec, památku je příkladná obnova, určitě, úžasná, oceněna slovenskými architekty, jo? Čili tam je na tom hodnotný, že to nejenom ocenili slovenští památkáři, kolegové, ale že to jako bodovalo i u tvůrčích architektů. Oceňována památkou péčí a byla nominována Slovenským národním komitétem na cenu Europa Nostra. Jo, tak to jsou docela, si myslím, důležité věci. A u toho Helštínu byla oceněna architekty, teďka myslím tu Česká cena za architekturu a myslím, že ještě jedna, dvě. Památku je určitě velmi kontroverzní akce a oceněnována i Národním památkovým ústavem. Jo, tak to je pozoruhodná věc. No a kategoricky zamítnuta Českým národním komitetem IKOMOS. No a já bych chtěl tady zdůraznit jednu věc, že při opravách památek je, a zejména těch zřícenin, tak se málo kdy je otevřená ruka s financemi. To jsou opravdu, ty věci jsou mimo zájem. Ty peníze se obtížně schánějí a měly by být co nejefektivněji a nejzodpovědněji vyčerpány. A tady na ten hrad Helštín byly náklady cirka 90 milionů. 90 milionů. A při srovnání Uhrovec náklady 7 milionů 500. Tak já vím, že ten hospodářský objekt je menší, tak kdyby se vyšel třikrát do toho Helštína, tak je to 21 milionů. A já si myslím, že kdyby ten hrad Helštín dostal, byl trošku jakoby s větším citem řešen a s respektováním určitých zásad, takže za ty peníze, které tam byly profinancovány, mohly být všechny podlaží s trámovými stropy, tradiční střecha a tak dále. Pozoruhodná, a tady mám poznámku, že slovenská památková péče se oddistancovala od obdobných přístupů s tvrdými modernizačními vstupy, zabránila pojetím obdobné přestavby krásné horky. U toho jsem byl, tak o tom něco vím. A podařilo se to a po požáru krásné horky ten hrad dostává tu podobu, jakou měl předtím. A pak bych chtěl v souvislosti s těma penězma upozornit na to, že v roce 2020 si souběžně s tím,
vydává, vychází evropské principy kvality u zásahu s potenciálním dopadem na kulturní dědictví a upozorňuje památkáře jednotlivých států na nebezpečí nadměrných přefinancovaných transformací hodnotných památek. No. Takže to souvisí totiž s jednou věcí, že tyhle velké rekonstrukce jsou financovány z evropských dotací a ty evropské dotace jsou jakoby příliš štědré v tom, jaké peníze vydávají. Takže už sama ta Evropská unie, už sama vlastně jí dochází, že to přefinancování tady hrozí. No, takže přátelé, tady máme hrad 70. 80. léta a tady máme, jak vypadal hrad a jak byl zastřešení paláce. A děkuju vám za pozornost, to je všecko ode mě. A tak se teďka odevírám jednak dotazy. A pak jak je to teda s tím konzervativním přístupem a s progresivním přístupem? Co vy na to? Jaký máte na to názor? Děkuju vám za pozornost. Tak, ano, děkuju. Já bych možná teda k tomu přístupu se vyjádřil, že je spíš přístup prostě konzumní nebo asi vlastně vrcholovce, vrcholní konzumní společnosti, protože svým způsobem je to působivé a je to prostě politická praxe. Ano. To byl ten asi hlavní důvod, tak se taková... Čili komercializace, evidentní, ano. Ano, souhlasím. Tam vlastně jsou další vlny, tak tam se považovalo nějaká lanovka nebo nějaká lahová dráha z hradu dolů do rychlíka. Ono to vždycky živí další nějakou podobnou aktivitu. Já jsem si to všiml taky, ano. Ano, to vás souhlasíme. Tak další, kdo má nějaký dotaz? A nebo nesouhlas, můžete mě úplně zlikvidovat argumentačně. Já bych možná ještě no. Jeden dotaz, jak byste vy hodnotil tam, když si představím, že ten náklad hrojiště by se třeba zastřešil, třeba po vzoru toho Kohorovce, že by se nahradili ty původní krovy, tak to samozřejmě změní významně tu siluetu toho hradu a vlastně od nějakých 250 let je asi ve střech. Tak do jaké míry tohleto je jako lepší nebo horší? Jako z hlediska samozřejmě ochrany, ta střecha je nejlepší na tom, na té památce, že to chrání před tím COVID-19, ale z hlediska toho pohledu to naruší určitou autenticitu. To je zřícení, už to vlastně nebude zřícení, ale zámek, tento jádro toho hradu. Jak to vidíte vy? No, já jsem shodou okolností sledoval ty diskuze o hrštině už od 70. let. Jo. Tam pan doktor Gardaský dělal spoustu plánů i na zastřešení toho. Já nevím, jestli to pan archeolog Pešta neukazoval, ale opravdu hrozný a docela nedobrý, jo, plány, opravdu takový jako magorie. Ale víte, ano, máte pravdu, bude narušena. Ale zaprvé už to není úplně ta zvíceněná, protože to teda má tam ty věže, které jsme viděli. A za druhý, jakoby, tak když jdu do hradu, tak samozřejmě, jakoby, a nejsem sám přece, mám pocit, že jdu z civilizace, že jdu někam do nějakých míst, který mají nějaký jako specifickou atmosféru, kde si odpočinu, kde nemusím zrovna vidět stejné detaily jako v tom Hornbachu nebo někde jinde. Jo? Skákat nemusím to tam vidět, to přece s tím jsme obklopeni každý den, čili jsem konzervativní v tom a přál bych si já osobně, abych vešel třeba do zříceniny, jako je to na tom točníku, jo? Že vejdu a teďka mám možnost teda vidět krásnou dispozici, být uspokojen s tím, že do něj neteče, že se nebudou řítit ty zdi, protože budou promáčeny, protože chráněný a navíc tam uvidím nějakou krásnou tesařskou konstrukci. A já si myslím, takže to je jedna věc. A já když jsem viděl tenhle ten pohled, tak jsem si říkal, že vlastně ono by to šlo i docela z toho důvodu, protože ono tady není nějaký velký překvapení. Jo.
Za prvé, ten hlavní objekt, za prvé je otázka, jestli všechno, to znamená i ty věžice a ten přístavek, ale tam je jedna důležitá věc, že vidíte, že jsou to střechy ukončené valbou, jo, čili nejsou tam štíty. Za druhý, že tam není, jak v renesanci bývá, lunetová římsa, to je taky zjednodušený. No a za třetí, kolik máme u nás renesančních krovů, který můžeme vzít jako vzor, desítky krovů, takže tam jakoby můžeme proporce, detaily spojů, vybrat tu hodnou konstrukci a krásně by to podle mýho soudu fungovalo, ale plnilo by to tu důležitou věc, to tu primární, to, co jsem říkal na začátku, že rozhodují se o tom, že objekt musí být zastřešený, no tak by měl být, tak by měl plnit tu ochranu a ne, že to bude něco jenom jako a že to bude tak jako na chvilku jenom, zvlášť za takovýhle strašný peníze. Já jsem se chtěl zeptat, ano. Jestli tam někdo bude prostě termovizí, jak se ty železní plochy třeba ve vrcholním létě, kdy vypojí ta jako turistická sezóna, jak se rozpadlo? No, na to já neumím odpovědět. To by bylo skvělé to změřit, že jo, to určitě. No, to nevím. Je fakt, že někdy na nějaký konferenci v roce 90 v Ohradech, tak se mluvilo o zajišťování korun a nedoporučovalo se dělat železobetonové věnce, protože tam dojde k odloučení toho zdiva, je tam jiná roztažnost zdiva a těch betonů, jo. Ta ocelová konstrukce musí fungovat v létě. Tam já nevím, jako použili teda ocel, jestli to teda, jestli jako má vztaživost. A ty si musí strašně působit na to zdivo. Ano, ano. Hele, ne, já, to je dotaz na autora, ten tady není. Jo, a v každém případě je... Pojďte se tam podívat, no. Já jsem ještě neměl udělat. Zkusme si to říct za 5-10 let, jak to tam bude vypadat. Tak, pan archiv Pešta, ano. No, já jenom kratičce, možná pane profesore, jestli dovolíte. Dovolím. Pár slov k tomu, protože já jsem byl pasivním svědkem části procesu přípravy vlastně té dnešní akce, která tam je, jo, být tedy svědkem bez možnosti něco významně ovlivnit. Ano. K té střeše, samozřejmě, kterou vidíme i zde na obrázku, je třeba říct, že ta tam tedy existovala až do začátku 19. století, kdy majitelé panství prodali na palivové dřevo, jo? Takže to tam ještě do té doby držela, ale už byla asi ve velmi špatném stavu, nicméně v podstatě tvořila, jak říkáte, naprosto neutrální tvar, kterého by se teoreticky dalo dosáhnout třeba i soudobou vnitřní konstrukcí, kde by se třeba ta architektura mohla soudová nějakým způsobem projevit, aniž by to něco znamenalo, ale právě po mnoha projektech, který bylo opravdu řádu možná desítek na zastřešení toho paláce od 70. do 90. let, prostě tady na tom hradě se takové to určité kivadlo vychýlilo od toho historismu, který skutečně reprezentoval přístup pana doktora Gardavského, k tomu, že se řeklo, takhle to dělat se nemá a uděláme něco úplně jinak. A to rozhodnutí vzniklo někdy po roce 2000, asi už na památkovém ústavu v Olomouci, tamnější vědecká rada, přes kterou to prošlo, dala podmínku, že se nesmí změnit silueta hradu. A já si myslím, že tahle jedna věta vedla úplně všemu, počínaje té velké investice až po ty detaily, které tady vidíme. Kdyby ta věta tehdy nezazněla, mohlo to být jiné. A vznikl i projekt, který existuje o něco starší než ten poslední realizovaný, který také plánoval skleněnou střechu, ale s určitou nepatrnou distancí, zakotvenou asi z 30 cm nad úroveň těch věnců, které tam opravdu tedy byly už někdy z 90. let. Do toho by se zakotvila vlastně jakoby nová střecha, plotna přes celý to, byla moderní skleněná, ale plnila by aspoň tu funkci, že tam nejsou takové ty absurdní věci, že jedna místnost je zastřešená, jak jste říkala, druhá ne, a vlastně svým způsobem jakoby to neplní nyní jakoby tu primární roli, kterou by měla být ochrana toho torza, ať už je architektonicky jakákoliv. Takže myslím si, že třeba odmítnutí toho zvýšení, byť nepatrného ze strany památkové péče, v tomto případě tedy sehrálo tu
negativní roli, daleko víc třeba než práce architektů, kteří v podstatě pracovali tak, jak umí, jak je jejich názor, ale měla tam nastoupit skutečně ta památková péče od samého začátku vlastně trošku jinou cestou. Takže takhle si myslím, že to by se k tomu asi mělo dodat. No. Ano, děkuju za to doplnění. Já jsem to neřekl, tak to teďka řeknu velmi natvrdo. U nás není nezbytné, aby architekt, projektant, který navrhuje obnovu památek, aby na to měl nějaké speciální vzdělání, nějakou licenci, něco. V podstatě úplně každý z architektů a inženýrů může projektovat národní kulturní památku. To tak je, jo. A tak v tomhle případě, což není dobrá věc, ale v tomhle případě právě je ta vyšší zodpovědnost na památkové péči, ano, a já právě v tomhle případě dávám tu vinu památkové péči, že to vlastně pustila, protože ten architekt vlastně památky neprojektoval, neseznámil se s metodikou a hlavně mu vlastně ta památková péče otevřela náruč. Možná jenom pár, jestli nevadí, tak ještě jenom pár slov k tomu. Viděl jsem i předchozí projekt od týž autorů, který přece jenom památková péče malinko ořezala, takže představme si, že na té stavbě měly být ještě různé vysunuté balkony z těch oken ve druhém patře a nějaké další nástavby, které tam teda jako naštěstí v prospěchu věci alespoň tak to nejsou, ale skutečně myslím si, že to hlavní, nechci říct ani pochybení, ale to hlavní rozhodnutí prostě bylo na zodpovědnosti památkové péče. Jednou větou se zastanou tvůrců nebo autorů projektu, že oni se snažili v intencích, které jim památková péče vymezila, postupovat relativně zodpovědně. Jo, byť tedy samozřejmě ne po svém, takže oni třeba konzultovali za každé místo, kam se vkládal nějaký byť nepatrný zásah, jestli tam není nějaký třeba uložený architektonický článek v druhotné pozici, předtím se dělala ta inventarizace. Ale myslím si, že skutečně ta tíha leží na tom rozhodnutí úplně prvotním, na té vědecké radě, která asi rozhodla i v rozporu s tím, jak většina, naprostá většina, nejenom odborníků památkových, ale myslím si, že i architektů a především veřejnosti, která to vnímá vesměs negativně teda, tak musím říct, že tam skutečně to vychýlení na tuto stranu k tomuto projektu vzniklo asi v úrovni takového těch vstupních podmínek a potom následně velkého tlaku politické reprezentace jednak Olomouckého kraje a jednak Muzea Komenského Přerov, což je tedy organizace. Dobře, já jsem se nezmiňoval, protože o tom nejsem tak detailně informoval, ale máte pravdu, že je-li nějaká velká dotace a 90 milionů, to není legrace, takže ten investor zkrátka to chce vidět, ty peníze. Jo? On se na to, on vlastně jakoby to bude ta jeho meta. On skáka, ukáže, co on dokázal. Tohle není jediný případ a není to jenom u nás v České republice. Děkuju, pane architekte. Josef, ano. No. Pan docent Štulc. Je dobře, že jsi ukázal to rábí. Rábí, jak už jsem zmínila silueta. Nebylo zastřešený a celkově se to povedlo. Ano. Já tady bych řekl, že i v intencích toho, že dejme tomu dostali směrnice neměnit siluetu hradu, tak se to mohlo dělat odpovědně. Jo, nelze hodit na památkáře s tím, nesouhlasit. To byla jakási rámcová směrnice a v jejím rámci ten architekt především měl, to já považuji za nejvíc nezodpovědný, zabezpečit, aby to nechátralo dál. Což zabezpečený není. Není, ano. Není, za obrovský peníze a ten efekt tam není. A druhá věc je, že já tam to nedělal, ale taky jsem tam nechce zrovna, ale mně přijde tady, že to je taková exibice. Mm. Jo, prostě, že tady najednou se odkryla možnost čerpat, což je neštěstí, jo, ty obrovský peníze, takže se to vrhlo teda do všech těch vložených korténů a já nevím do čeho všeho. A ten hlavní smysl, který má konzervace řízení není, to znamená, aby se zastavilo jejich chátrání, to je hlavní cíl, tak
to bylo úplně nejlepší. Ano. A divím si, že teda kolegové z té Olomouce, že nepohlídali i úpravu povrchovou toho vrdálního zdíva. Já si dovedu představit, že nějakými vůbec teda problém, jak archeologické třeba lokality, jak chránit před zničením. A většinou se to moc nedaří, jako těma skupcema, které jsou tím jako styčení. No a tady bych řekl, najednou se z toho vytratilo to, kvůli čemu to vlastně děláme. Kvůli tý zřícení, a ne kvůli tomu, co chceme tam postavit. Děkuji, že jste tohle zdůraznil. Ano. Tak, děkuji, pan archie Barta. Já mám dvě poznámky. Jedna se týká relativně vzdálené minulosti. Mluvíme tady o té částce investiční. Tak jsem si přitom vzpomněl na 70. leta, kdy jsem začínal jako hladičký památkář a přijel tenkrát z nějakého mezinárodního kongresu, protože my jsme samozřejmě nikam nesměli, ale přijel pan doktor Líbal a udělal nám na památku pražským takovou besedu a pamatuju si z té besedy jedinou větu. Přátelé, nás památky chátrají tady v Československu. Ale musím vám říct, že jsem byl teďko ve Francii, tam je peněz dost a pro ty památky je to daleko a daleko horší. A tak to je poznámka k tomu, co bylo dočí. A druhá poznámka šla, která byla nějaký seminář a jeden z řečníků tam použil obratu ve smyslu kritiky současných přístupů památkové péči, použil tam obratu materiální fetishismus. A je to úplně bodlo prostě do mozku. To je jako říkat, že se snažíme, že provozujeme jakýsi materiální fetishismus, když jsme nedělali novýky, teda z vápna a písku, kroji ze dřeva. Takže na tuhletu vzpomínku nedávno jsem si taky vzpomněl předtím. A taky v té souvislosti ovšem, že na tom hrštině při vší úctě k našim předchůdcům 70. letech, kteří změnili betonové pevnosti nejenom hrštín, ale celou řadu dalších zřícenin, tak dneska, když se tam navazuje, tak tam už nejsou při těch mnohametrových betonových rozdívkách těch vzdí do těch zarovnaných úrovní, rovný musí být, aby se tam dali schovat ty železobetonové věnce, tak tam už nemáme žádnou stopu po nějakým krovu, nemáme tam žádnou stopu po těch trávech, takže tam budeme dělat nějakou střechu a nebudeme provozovat materiální fetishismus, takže ji uděláme ze skla a z nějaký oceli, taky ale nemáme vlastně nemáme se tam vůbec čeho chytat, takže na tom hrštině to asi teda jednoduchý úkol. Ano, děkuju. Tak přátelé, ještě někdo? Tak, děkuju moc za vaši trpělivost, to, že jste přišli v takovém počtu a přeji vám hezký večer. Děkuju.